večer. Já vás tady na historicky druhé debatě a vítám vám se jménem LI, Evropského akademického institutu, který jsme se spolu založili před 2 roky a máme si vytvářet platformu na setkání různých osob v České republice za cílem sdělení zkušeností a taky přeložení rukou dílu a pomoc té oblasti vzdělávání a podporu podnikání pro mladé lidi. Takže vítám vás jménem LI. Jedna z stávající událostí, které pořádáme, jsou, jak vidíte, v deskách ČC s panem generálním ředitelem Čikinesu, panem Petrem Očkem, příští čtvrtek, je to zároveň naším lektorem, nebo náš lektor. A pak další 13. prosince bude diskuze na téma, jak to vypadá s českou a světovou ekonomikou pro příští rok, co se připraví. A tam budou členové NERVu, mezi nimi pan Michal Mejstřík, náš patron, pak pan Kohout, Rusnok a David Marek, který je také naším, nebo patří mezi naše lektory. Dále vás vítám také jménem našich partnerů Oxford a Cambridge Alumni Society, slovenského spolku, který sdružuje studenty z těchto univerzit. A dále IHNEDu, se kterým spolupracujeme, jak už jistě víte, ve způsobu, že je probíhá online debata a pak jako vyvrcholení živá debata, kterou máme dneska. Proč to téma? Mě už delší dobu, jak si leží na srdci, to, že jsme vstoupili do Evropské unie, ale náš přístup je takový, že připadá, že občas nemáme jasno, jestli chceme být na té lodi nebo ne, a je to takové jako neurčité a zároveň postarám trošku širší společenskou debatu, jestli chceme být součástí užší integrací, více se podílet na budování Evropské unie nebo spíše stát jaksi stranou. Takže to byla ta myšlenka se na to soustředit a zeptat se právě lidí, co se na to myslí a jaké argumenty mají pro obhajobu své pozice, buď bychom byli více integrováni nebo nikoliv. Já dneska tady vítám naše řečníky, začnu zprava, pan Alexander Tomský, politolog a publicista, pan Lumír Hampl, viceguvernér České národní banky. Tyto dva pánové budou argumentovat pro to tvrzení, které stojí, že Česká republika by měla zůstat stranou už integrace Evropské unie a předloží argumenty pro svou obhajobu nebo na svou stranu, proč bychom měli zůstat právě mimo naší integraci. A pak tady máme pana Petra Lebedu, ředitele think tanku Glopolis a dále pana Jana Macháčka, novináře a hudebníka. Ten způsob, jak bude probíhat debata, možná již víte nebo znáte, máte program v deskách, víceméně předtím, než dáme slovo řečníkům, tak proběhne hlasování. Zde vás v této místnosti, jestli s tvrzením souhlasíte či nesouhlasíte, můžete se taky nevyjádřit nebo nemít ještě formulovaný názor a pak proběhne hlasování na konci té debaty. Tak já bych v tuto chvíli ještě k tomu programu, jak je to myšleno, je, že ne vždycky na univerzitách Oxfordu a Cambridge řečníci musí 100% souhlasit s tím, co obhajují, a je to takový jakýsi, taková trošku hra retorická, snažit se najít argumenty pro tu stranu, kterou mají obhajovat, nebo naopak vyvracet. Můžete se zapojovat kdykoliv chcete, můžete vyjadřovat hlasitě svůj souhlas, nesouhlas, házení ovoce nebo nebo dávání růží se většinou nepřijímá, ale můžete klidně do toho se vkládat, je to na řečníkovi, jestli vás nechá promluvit nebo nenechá a chce dokončit myšlenku. Dále řečníci mají striktně vymezený čas, jak víte v tom programu. Já tam mám speciální zvoneček, který vždycky cinknu a řečníci musí skončit. Pokud neskončí do pár sekund, tak cinknu znova a pak
na to cinkám, až skončí. Takže to je víceméně ten formát. Po tom, co promluví první dva řečníci pro tvrzení, tak je tady 10minutový prostor, abyste se jich tázali, nebo případně vyslovili své komentáře, svůj názor a pak půjdeme na druhou stranu. Takže v tuto chvíli proběhne hlasování a prosím, abyste zvedli výrazně ruce ti z vás, kteří věříte, že to tvrzení je správné, nebo jinými slovy jste pro tvrzení, že Česká republika by měla zůstat stranou užší integrace do Evropské unie a zvedněte prosím své ruce teď a prosím o spočtení hlasů. 13, dobře. A kdo hlasuje proti tvrzení, které jsem před chvíli řekl, ruku nahoru, prosím. 14. To bude zajímavé. Tak uvidíme, jestli vás někteří řečníci přesvědčí. Samozřejmě můžete měnit názor, on je, že to vás přesvědčí na svou stranu. Tak, v tuto chvíli dávám slovo. Jo. Dobře, světla prosím trošku aspoň zmírnit, ať se řečníci necítí, že jsou na výslechu. Jestli je to možné. Musíte vždycky mít mikrofon, to je chvaliva. Tak nejdřív vítám ke slovu pana viceguvernera České národní banky, pana Mojmíra Hadla. Dobrý večer. Já děkuji organizátorům za to, že mě pozvali a moc děkuji za to téma, protože si myslím, že ta debata o tom, co se bude dít s evropskou integrací a co se bude dít s námi v tom procesu evropské integrace, tady strašně chybí. Já jsem panu Sedláčkovi na začátku říkal, že na takto položenou otázku neumím moc dobře odpovědět a viděl jsem na webu, že spousta internetového lidu má úplně stejný problém, protože já s mnohým, co se tam píše pod odpověďmi ne, velmi souhlasím a naopak často nesouhlasím s tím, co se píše pod odpověďmi ano. Takže já si to zkusím trochu přeformulovat a doufám, že to nebude moc daleko od toho tématu. Dnes už i artikulovaným cílem evropské integrace, jak to chápu, je vznik jednotného evropského státu. Otázka je, má k němu Evropská unie směřovat? Já myslím, že ne. A ne tedy, že Česká republika se nemá podílet na tomto typu integrace. Na integraci, která bude směřovat k jednotnému panevropskému státu. Především celá Evropská unie se na něm nemá podílet. Nejenom Česká republika. Takže tady já říkám rozhodně ne. Má se ale Česká republika, její představitelé, veřejnost, velmi aktivně účastní debaty o budoucnosti Evropské unie. Tady já zase říkám rozhodně ano, takže to je trochu reformulace těch dotazů, tak jak byly postaveny na tom webu. Přitom všimněte si, že se děje obojí. My směřujeme k nějakému integračnímu cíli, který se možná jmenuje panevropský stát, a v České republice a v jiných zemích se o tom moc debata nevede. Takže když tu otázku takto reformuluju, tak několik poznámek. Všimněte si, co se děje od začátku, nebo když se podíváte na začátek 20. století, zjistíte, že 14 dnešních národních států, které jsou členskými státy Evropské unie, neexistovalo. Od Finska po Maltu, od Kypru po Estonsko nebo Irsko. Konec konců ptejte se, kdy vznikla tehdy samostatná Československá republika. A samozřejmě další státy mimo Evropskou unii v Evropě také neexistovaly. Totiž, nevím, jestli jste si to všimli, ale prostě národní stát nahradil ten koncept toho někdejšího lenního nebo feudálního státu a následně se ukázalo, že dobrovolná kooperace demokratických národních států je cosi jako stabilně udržitelné uspořádání. Konec konců vidíte dnes, že emancipace těch jakýchsi jednotek, kterým se říká národy, a prosím, to nezaměňujeme za žádný nacionalismus, to já jako chci tady na začátku odmítnout, že ta emancipace probíhá i dál. Uvidíme, jak to dopadne v Katalánsku, jak to dopadne s Vlámy a Valony v Belgii, jak to dopadne ve Skotsku.
A moje hlavní teze je, že vytvářet z těchto demokratických národních států jeden panevropský stát je dle mého hluboký a historický a sociálně inženýrský omyl. A chci říct, nenechejme si všichni namluvit tu marxistickou poučku o tom, že cesta k evropskému superstátu je historická nevyhnutelnost, že to je něco, co nutně musí nastat. Vůbec ne. Státoprávní uspořádání je otázka volby, je to otázka rozhodnutí, v horším případě je to otázka donucení, ne nevyhnutelnosti. Takže tuhle tezi já odmítám. Jsem hluboce přesvědčen, že něco jako panevropský stát, který bude postaven na těchto jednotlivých jednotkách demokratických národních státech, nemůže fungovat a nebude fungovat. Proč? Demokratické národní státy v Evropské unii nejenom, že nezdílí žádná evropská média, žádné evropské politické strany, že do značné míry nezdílejí jednotnou kulturu, ale to při neexistenci toho jednotného jazyka je to dost jasné. Nezdílejí žádný společný veřejný prostor, to je ten základ. Společný veřejný prostor, ve kterém by mohly vznikat legitimní rozhodnutí o tom celku, politická rozhodnutí o tom celku jako takové. Zkuste si položit jednoduchou otázku, proč je nemyslitelné, na rozdíl od času toho lenního nebo feudálního státu, proč je nemyslitelné, aby v jakékoliv zemi dnes, evropské zemi Evropské unie, kandidoval na prezidenta člověk, který nehovoří jazykem té země. A jestli je možné představit, že by se to mohlo změnit. Pokud si to neumíte představit, neumíte si představit ani panevropský stát. A říkám, kdo jiný by si to měl umět, kdo jiný by si to měl představit tyhle věci, kdo jiný by to měl domýšlet a kdo jiný by to měl chápat líp, než lidé, kteří žili v zemi, která nebyla schopna udržet ani dva národy pohromadě v jednom státě. Zkuste si představit v tomto celku demokratické rozhodování v celku 27 zemí, respektive 28 zemí už o společných symbolech. Řekněme, že první debata, kterou povedeme, bude o společných symbolech. Vlajka, hymna. To teda vám garantuju, že pomlčková válka proti tomu byla nějaká chlapecká besídka v družině. To je nic. A zkuste si představit ještě víc, zkuste si představit v tomto celku demokratické, skutečně demokratické rozhodování o společném rozpočtu. Dneska na úrovni Evropské unie o rozpočtu, který představuje 1 nebo 2% HDP, se dostáváme při rozhodování o rozpočtu do naprosto neřešitelných konfliktů, kdy 9-10 zemí hrozí vetem, a to se bavíme o naprosto zanedbatelné částce společných prostředků. Proč? Protože je správně stále v Lisabonské smlouvě napsáno, že země v tomto celku jedou každá na své a za své a že si vzájemně nepomáhají. To, že jsme toto pravidlo porušili v první krizi eurozóny, si myslím, že bude označeno jako historický milník na špatné cestě evropské integrace. Tím jsme porušili tu jemnou rovnováhu, tu křehkou rovnováhu mezi národními státy, demokratickými národními státy a jejich spoluprací. Jinak všimněte si, a to je moje hluboká zkušenost ze všech debat v Bruselu, ten integrační proud, který je samozřejmě legitimní, ale podle mě nesprávný, ten integrační proud je v myšlenkách vždycky o jeden krok dál, než říká. Čili když říkal integrace, myslel federace, když dneska říká federace, už myslí na unitární stát. Když se podíváte na některé prvky toho, jak má vypadat rozpočtové hospodaření a jak mají vypadat ingerence centra do rozpočtového hospodaření jednotlivých jednotek těch národních států, tak už dneska jsou to principy, které de facto jdou za rámec fiskálního federalismu v zemích, jako je Švýcarsko nebo Spojené státy. Už dneska jsme za tím rámcem. Když si přečtete fiskální kompakt články 8 a 9, tak uvidíte, že to jsou věci, které by v normálním federálním státě ani nebyly možné, jako zásahy z centra do hospodaření těch jednotlivých národních celků, jednotlivých jednotek. Navíc jenom dodávám, že na národní úrovni se úvahy o tom, jak má vypadat integrace, velmi liší. Když sledujete tu debatu panevropskou, tak vidíte, že Němci chtějí sdílet kompetence, nechtějí sdílet peníze, Francouzi chtějí sdílet peníze, nechtějí mu sdílet kompetence, Britové nechtějí sdílet ani jedno, Italové v tuhle chvíli chtějí sdílet obojí, no tak ono je to země, která je poměrně na kolenou. A ta nekompatibilita prostě ukazuje, proč jsou potom ty projekty tak strašně málo kompaktní, proč tak strašně málo vydrží, protože ty integrační projekty, včetně eura, bohužel musím říct, včetně eura, jsou připravené na špatné časy, nejsou připravené na dobré časy, nejsou připravené na špatné časy, jsou pro špatné časy nefunkční. Takže myslím si, že cesta k superstátu bude dál lemována těmito kvadraturami, protože Česká republika se musí podílet na debatě o budoucnosti Evropské unie.
dobrý večer, já taky děkuji za pozvání, takže teď to začíná měřit, jo, dobře. Já bych vlastně začal podobně, paradoxně jako kolega Hampl, protože já taky nejsem příznivce pořád tuší integrace, už vůbec nejsem příznivce nějakého vzniku unitárního státu na evropské úrovni, ale považuji se určitě za eurofederalistu a byl bych rád, kdyby prostě Evropská unie, Evropa jako taková se vydala směrem k federalismu, což samozřejmě nejsem tak naivní, abych si myslel, že se to stane přes noc nebo během několika let. Bude to samozřejmě dlouhodobý proces, ale je to proces do značné míry nutný, je to proces do značné míry nevyhnutelný. K tomu bych rád poznamenal, že federalismus není centralismus, nebo rozhodně, kdybyste to chtěli říct měkčeji, federalismus není pouze centralismus, ale základním pilířem federalismu je samozřejmě myšlenka vnitřní konkurence, ta je, řekl bych, jedním z ideálů federalismu, na které federalismus stojí a ta musí do určité míry být zachována. A základem federalismu je taky myšlenka tzv. checks and balances v angličtině, to znamená ochran, pojistek a takové, řekněme, asymetrické ochrany menších entit, což na americkém příkladu víme, že je to reprezentováno především tou druhou komorou, která v americkém federálním systému existuje, to znamená senátem. Stát Montana má 2 senátory, stejně jako stát Kalifornie, kde žije 50 milionů lidí. Takže asymetrická ochrana menších. Já si samozřejmě myslím, že tohleto Česká republika jako spíše menší stát nebo stát střední velikosti by bylo v jejím zájmu právě propagovat myšlenku federalismu. Mimo jiné proto, že v sobě obsahuje i tuto asymetrickou ochranu menších entit, mezi které by Česká republika nepochybně měla patřit. Když se podíváme na ten diskurs i ta jednání a debaty, která se v rámci krize eurozóny vedou, tak si všimněte, že se to hemží nejrůznějšími termíny, ať už ze strany euroskeptiků nebo ze strany navrhovatelů. Mluví se o homogenizaci, mluví se o superstátu, to říkají nejraději euroskeptici, mluví se o přerozdělovací nebo transferové unii, mluví se o bankovní unii, fiskální unii, dluhové unii dokonce. To já vám ke všemu řeknu, že to vlastně já nevím, co to je, nevím, co je to superstát, za to vím, co to je federalismus a z jakých ideálů samozřejmě vychází. A k tomu si myslím, že bychom měli směřovat. Těch termínů jako bankovní unie nebo fiskální unie uvidíme, k čemu se to samozřejmě povede v poslední době. A to, že já jsem zastánce do určité míry vyšší evropské integrace v určitých oblastech, neznamená, že jsem spokojen s jakým způsobem Evropská unie a jakým způsobem eurozóna vlastně zachází s tou krizí a jakým způsobem ji řeší. To vlastně kdokoliv čte, co píšu, tak to asi tuší. Já jsem prostě kritizuji evropské elity a kritizuji, že vlastně nejprve se vymyslí ten termín nějaké té unie a potom se teprve hledá jeho obsah. Že? Samozřejmě, takže bankovní unie, já říkám v zásadě ano, a ono k ní dojde i bez nás, ale důležité je, co to bude za bankovní unie. Zatím vlastně je tu nějaká politická deklarace, že bude bankovní unie. Je to samozřejmě potřeba, aby nějaká vznikla, ale záleží na tom, jak bude vypadat. Pro Českou republiku bude samozřejmě dobré, a to si myslím, že je myšlenka důležitá v tomto stádiu, je důležité a dobré být u toho a moci se zúčastnit debat, být u toho, než dopředu říct, já to nějakým způsobem zavetuji, to vám říkám dopředu a vlastně mě nezajímá, na čem se chcete dohodnout. Tak myslím si, že geografická poloha České republiky jasně svědčí o tom, že bude pod daleko větším vlivem toho, co se v Evropě dohodne, nebo možná, kdyby se dalo říct i diktátem, pokud toho nebude, zatímco když bude u těch debat, tak by to bylo daleko lepší. Samozřejmě tomu by měla v České republice předcházet výrazně hlubší debata, výraznější aktivní debata na téma národních zájmů, abychom vůbec věděli, co v Evropské unii chceme prosazovat. Velmi typické je, že jsme proti všemu dopředu. Mně se třeba v Americe ptali novináři před pár lety na přednášce, že Česká republika spolu s Británií vetovala větší regulaci hedžových fondů, že to bylo napsáno v Financial Times.
tady se mě proč, já jsem říkal, když žádné hedžové fondy nemáme prakticky, tak jsem říkal, že vlastně si to umím vysvětlit jenom ideologickými důvody. Samozřejmě Británie má úplně jinou roli. Česká republika se teďka často prezentuje jako hlavní spojenec Británie v těch evropských debatách, ale Británie je samozřejmě úplně jiný případ než Česká republika. Británie je bývalá globální supervelmoc vlastně vždycky, nebo ne vždycky, dlouhou dobu, ještě nepochybně zůstane centrem globálního obchodu, prostě obchodní globalizace, bude světovým finančním centrem do určité míry, když by náhodou třeba se rozhodla z Evropské unie vystoupit. Britští investoři nejsou zásadními hráči v české ekonomice, na to bych rád upozornil, největší britské investice u nás jsou Tesco nebo Vodafone, to znamená investice, které jsou okamžitě nahraditelné investory jinými, zatímco naše závislost na německé ekonomice je daleko pevnější a jsme na ní závislí životně, čímž já samozřejmě zase znovu říkám, vůbec neříkám, že Česká republika by měla jako jít poslušný vazal, kopírovat a bezpodmínečně souhlasit se všemi německými nápady, to není náhodou, ale určitě by neměla bombardovat některé věci jen tak, aniž by si ujasnila, proč to dělá nebo nedělá, a určitě by se měla snažit být plnohodnotným diskutérem do poslední chvíle, pokud by se rozhodla něčeho nezúčastnit nebo u něčeho nebýt, tak by, říkám, u těch debat měla být do poslední chvíle a měla by si perfektně vyjasnit, o co jde. Říkám, bankovní unie, které eurozóna i Evropská unie podle mého soudu jako taková k ní směřuje, a ten termín, jak já to sleduji velmi pečlivě, nejprve vznikne termín a postupně se to teprve definuje. Možná plně do určité míry pravdu, že ty zájmy francouzské a německé jsou různé, ale pro Českou republiku je velmi důležité, aby byla u těchto debat a aby se z nich dobrovolně nevylučovala. Děkuji. Nyní je prostor pro vaše komentáře, případně dotazy. Já bych se ráda zeptala pana viceguvernéra, když by náhodou tedy došlo k té situaci, že bychom tedy s tou Evropou úžeji spolupracovali a dokonce jsme vstoupili do eurozóny, jaký by byl osud a funkce České národní banky v tomto novém modelu? Děkuji vám. Rozumím tomu dotazu, chce se tím říct, někteří lidé nechtějí integraci protože jich osobně se to bude týkat. Jo. No, překvapivě je ten rozdíl relativně velmi malý. Jediná funkce, kterou v tom okamžiku ta národní autorita opouští, je tvorba měnové politiky, tu nechává na své hlavě, na svém guvernérovi, který jezdí hlasovat o měnově politických otázkách do Frankfurtu. Všechny ostatní funkce té centrální bance, pokud nedojde k jiné dohodě na národní úrovni. Ne všechny centrální banky v Evropské unii mají na starosti například dohled nad finančním trhem, jako ČNB. Pokud nedojde k jiné dohodě na národní úrovni, tak se nezmění prakticky nic. Jediné, co se mění, je, že to znamená další povinnosti v oblasti statistiky, další povinnosti v oblasti regulatoriky, další oblasti povinnosti sbírat některá data. Takže jako reálně se toho mění vlastně strašně málo. Když se bavím s kolegy z centrálních bank, které vstoupily do ESCB, respektive do ECB, tak ti říkají, my máme vlastně víc práce než předtím. Shodou okolností, ne, že by Francie byla dobrý příklad, ale Francie po vstupu do eurozóny navýšila počet lidí v centrální bance asi o 7%. Měl otázku na pana Hampla. Jak to, že řeknete, že se nic nemění? Přece se mění podstatná věc. Česká národní banka ovlivňuje naši měnu, hodnotu naší měny a drží úrokovou sazbu. Tak to je málo, to je přece podstatný. To prosím
beru jako samozřejmý automat, který mně připadá úplně zbytečné tady říkat. Já jsem měl za to, že ten dotaz se týkal fungování centrální banky. Tam tak zněl ten dotaz, co se změní na fungování chodu centrální banky jako takové. Já bych měl dotaz na pana Hampla. Znamená to, že pokud Česká republika vstoupí do eurozóny, stane se taky členem eurovalu a bude muset posílat peníze, tak jak centrální Evropská banka rozhodne? Samozřejmě, že se musí účastnit ESM, což je to čemu se, já nevím, proč říká euroval, ale to prostě stabilizační mechanismus, nerozhoduje o jeho výši, tedy Evropská centrální banka, ale lídři eurozóny, to znamená politická reprezentace, nikoli Evropská centrální banka. A prosím, dotaz, pokud možno skutečně na to tvrzení dnešního večera. Další dotazy. Možná, jestli bych chtěl pana zareagovat na pana Macháčka. Určitě jsou tady některé věci, které se objevují i v těch komentářích kolegy Macháčka, se kterými já mám poměrně velký problém. Jeden z mýtus je takový, Česká republika všechno vetuje. Pokud já vím, tak Česká republika vetovala jednu věc, a to je navýšení spotřební daně u piva někdy v roce 2006. Od té doby nevetovala nikdy nic. A jsou to desítky, respektive stovky právních norem, které prochází tím legislativním procesem každý den, týden a měsíc. Takže já prostě nevím, jestli tady nevznikl nějaký mýtus o jakémsi českém kverulanství. Já spíš mám pocit, že je mnohem větší problém, že se málo té debaty účastníme. Ale to se týká mnoha zemí, mnoha politických reprezentací, zejména zemí malých a středních. My nakonec nejsme tak malí, 16 zemí Evropské unie na počet obyvatel menších než Česká republika, na to často zapomínáme. Ale prostě samotný ten proces integrace vedl bohužel k něčemu, čemu já říkám komunalizace národní politiky, vede k tomu, že prostě ta národní politika se stává skutečně velkou komunální politikou a vytrácí se z ní ta abstraktní témata, protože ta se přesunují do toho prostoru evropského, ve kterém není žádný veřejný prostor, ve kterém by se ta debata vedla. Jo? To je prostě paradox té integrace, že se vám ta témata a diskuze o nich posunují do míst, ve kterých se žádná debata rozumně veřejná nedá vést. Takže já nesouhlasím s tím vetováním. Nevím, co jsme u hedge fondu vetovali, nic jsme samozřejmě nevetovali. Jo. Jsme součástí, normálně se směrnice o Alternative Investment Management Fund jako týká České republiky, tak jako se týká kohokoliv jiného, čili to je mýtus. A navíc to kverulanství ještě jenom chci říct. Jo. Myslím si, že ti, kteří o evropských tématech píšou, o nich často málo vědí a tak zapomínají říct základní věci. Například Švédsko záměrně neplní vstupní kritéria do eurozóny, aby nemuselo do eurozóny vstoupit. Nikdo ho za to neplísní. Máme další příklady. Holandsko blokuje rozšíření Schengenu dlouhodobě. Francie blokuje vznik jednotného evropského trhu pro služby. Estonsko blokovalo klíč, velmi dlouho blokovalo klíč pro rozdělení těch příspěvků k tomu evropskému stabilizačnímu mechanismu. Finsko blokovalo půjčku Řecku do chvíle, než si jednalo speciální zacházení z hlediska záruky za tu půjčku. Prostě furt blokuje někdo něco, stejně tak jako v evropském rozpočtu, který dneska vidíte, že máte prostě 9 nebo 10 premiérů, kteří hrozí vetem. A my pořád tady vytváříme jako nějaké zdání, že Česká republika něco vetuje nebo blokuje. Jako úplný opak je pravdou, my prostě se často těch debat jako moc neúčastníme, což si myslím, že je větší problém. Ke třem tématům já jenom z toho evropského hlediska začnu tím paradoxně nejméně asi důležitým z tohoto pohledu, že se ta debata přesunuje asi do nějakých abstraktních evropských struktur. Já bych s tím úplně nesouhlasil, protože nesouvisí to patrně asi jenom s takovou, řekněme, strukturální krizí médií, že dochází k naprostému odlivu korespondentů z Bruselu, jejichž počet v posledních pár letech klesl asi na čtvrtinu. Můžeme to vidět na příkladu českých médií. A to není jenom proto, že média v krizi na ně nemají peníze, ale je to proto, že o těch nejdůležitějších věcech se rozhoduje třeba v Berlíně a je daleko důležitější být u toho. Takový je dneska trend určité, řekněme, parcelace těch zájmů
tam nic podstatného nedozvědí v tom Bruselu, tak je pro ně důležité, aby vyzvídali informace o tom, co se děje jinde. O tom, jestli se účastňujeme nebo nezúčastňujeme, nebo jsme kverulanti, tak sami jsme slyšeli před pár týdny premiéra, kdy vysloveně tu hrozbu vetem použil, a to řekněme v hlavní zpravodajské relaci České televize, a to se zrovna týkalo bankovní unie. Samozřejmě tím vetem ano, hrozíme často, co se fiskální unie týče, tam vlastně celý ten koncept, na kterém je ta smlouva vytvořena, se musel dělat samozřejmě jinak, než jsou jiné dohody prostě v Evropské unii, a to kvůli tomu, že Česká republika z Británií se nezúčastnila. Souhlasím teda, že ostatním umožnila se takto dohodnout, ale neúčastnila se. Takže možná nakonec tak často nevetujeme, ale rozhodně hrozíme. A to poslední už jsem asi zapomněl, což je moje chyba. Já bych měl najít dotaz na pana Macháčka. Já myslím, že ten název určitá unie nebo federace a tak dále tady je nepodstatný. Podstatný je to, na jaké filozofii, na jakých kořenech bude postavena tato unie nebo federace. A víme, že unie vůbec vzniká jako impuls první Německo-Francie řešit svoje historické stoleté téměř problémy a musí vyřešit tak, že vytváří unii, která přerůstá pak do celé Evropy, ale to je unie, která vychází z filozofie jak víme tomu myšlení francouzského, tak německého, které nechci říct, že je totalitní, ale je úplně jiný než anglosaské myšlení. Americká unie vzniká na úplně jiných principech, než vznikla unie německá nebo Francie. To jsou bonboni, to jsou, dejme tomu, pruská ideologie a to se přenáší do celé Evropy. Chceme, dejme tomu, Evropu mít na anglosaské filozofii, demokracie, anebo na této evropské kontinentální. To je ten základní problém. A ne, jak tomu řekneme. Děkuji. Já neříkám, že to není problém a neříkám, že to bude jednoduché. A kdyby něco bylo jednoduché a šlo to samo jako po másle, tak tady nemusíme sedět a vybavovat se o tom. Ale takhle černobílé, jak to nastínujete vy, to samozřejmě není. Německá spolková republika a německý ústavně liberální model samozřejmě, jestli je něco výrazně ovlivněno americkým konstitucionálním liberalismem, tak je to samozřejmě také způsob toho, jak funguje německá spolková republika. Ta druhá komora, která reprezentuje prostě ten princip checks and balances, o kterém jsem mluvil, samozřejmě funguje trošku teda jinak, ale funguje i v Německu. Ten princip vyvažování tam je tam obrovsky silná role ústavního soudu a tak dále. Takže to jsou samozřejmě, Německo má samozřejmě výrazně nezávislou centrální banku, pokud stejně jako ji zná americký systém, takže samozřejmě v jiném ohledu máte pravdu, že federalismus není Francouzům, kteří žijí ve velmi centralistickém, řekl bych, státě úplně vlastní. Proto samozřejmě podobně jako Česká republika potřebuje debatu o tom, co jsou to daleko hlubší a vyjasnější debatu o tom, co jsou to české národní zájmy předtím, než budeme zaujímat nějaké postoje při tom a onom summitu v Bruselu, tak podobně celá Evropa potřebuje debatu o tom, co to je federalismus a co to není federalismus, která, a s tím bych asi souhlasil, se ještě ne tak úplně odehrála. V tuto chvíli bych rád pozval další řečníka, pana Romského. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji za pozvání. Já mám složitější situaci, protože pan Mojmír Hampl už řekl to, co bych řekl i já, čili se budu zabývat nikoli tím, ale tím, co vidím jako hlavní zlo Unie. Já nepatřím k euroskeptikům, já jsem euronihilista. Já se domnívám, že to, co se děje v Evropě, je zlo, že je to absolutně špatné a vycházím samozřejmě ze své anglosaské zkušenosti, protože jsem vyrostl v Anglii. A myslím si, že anglická ostrovní zkušenost je tady velice zásadní. Tak za prvé, co to znamená evropský stát?
Federální stát je stát. Je stát. Z federálního státu nemůžete vystoupit, tak jak ukázala americká občanská válka. Aby existoval federální stát, tak musí existovat vůle a nadšení jednotlivých národů, kteří budou milovat tento stát možná víc než svůj vlastní domov. To říkám trošku extrémně, ale v podstatě ten americký národ v roce 1776 byl skutečně anglický republikánský národ. Anglie byla v té době už republika, i když formálně království dodnes, jak víme. A skutečně bojoval za nezávislost, čili se utužil v ohni tedy toho boje za nezávislost a chtěl svobodu. Nevytvářel nový kulturní, ekonomický a politický celek. V podstatě ti lidé naprosto jasně věděli, co chtějí. Chtěli přesně to, co chtěli angličtí osvícenci 18. století v Anglii, která byla už dávno od 15. století postupně republikou. Tento princip tady chybí. Nejenom, že tu chybí, ale chybí tu i společný národ. Je velice naivní domnívat se, že ho lze takto rychle vytvořit. Já docela sympatizuji s francouzskými federalisty s lidskou tváří, kteří se domnívají, že kdybychom odřízli tu východní Evropu a budovali na základě západu, znamená bez Řecka, Turecka, Makedonie, Srbska a tak dále, Rumunska, Bulharska, čistě na zásadě západní židovsko-křesťanské civilizace, že by skutečně ta kultura mohla časem, a trvalo by to staletí, vytvořit nějakou společnou identitu. My máme společnou civilizaci, ale zároveň, a tady souhlasím obzvlášť silně, jako Aristotelik s panem Mojmirem Hamplem, tento stát nikdy evropský nemůže být demokratický. Vždycky musí být nějak pseudodemokratický. A nezapomínejme, že ho vytvořili Francouzi, že vznikl pod dohledem francouzské osvícenské filozofie, o které de Gaulle v roce 58, když vytvořil Pátou republiku, hrdě prohlásil, máme monarchickou demokracii. Já jsem zásadním odpůrcem monarchické demokracie. Takže to je jeden problém. Druhý problém je kulturní. Kulturní integrační politika Evropy je vlastně založená na obecných principech. To znamená na principu nějakéhosi univerzálních lidských práv, což je veliký problém. Co to jsou ta univerzální lidská práva? Jestli to jsou práva, a pokud to jsou práva, vůči komu se tato práva jako práva vztahují, protože někdo ty práva musí garantovat. Jestli v těchto neustále se rozmnožujících právech nevzniká to, čemu říkají Angličani entitlements, to znamená neustále nároky vůči státu, a do jaké míry jsou tato práva nástrojem sociálního inženýrství. Nechám to otevřeno, tak mám jenom pár minut. Druhým problémem je, že do Evropské unie, do těch komis nevolených, nedemokratických, neodvolatelných komisí proniká spousta ideologií, které tu samozřejmě jsou i bez unie, ale unie je může prosazovat jaksi nad hlavami těch států. Vemte si třeba nedávný návrh směrnice na 40% zastoupení žen ve vrcholných pozicích asi 5 000 evropských firem. Ta věc je absurdní. Komisaři neví, že muži a ženy jsou si v jistém smyslu rovní, ale zároveň mají odlišnou roli v životě. Mají odlišnou roli. Začněte podívat na stavbu ženského těla, abychom viděli, že tady je určitá odlišná role. Tato role, čili mateřství a tím způsobený handicap, řekněme, v kariérní konkurenci s muži, prostě samozřejmě způsobí, že ten počet žen, které konkurují s muži, je podstatně nižší. Kdybychom škrtli veškeré mateřské dovolené a neměli děti, prosím, tak pak potom můžeme mluvit o nějaké symetrii. Ale tato posedlost symetrie je absurdní a můžeme to dokázat na pojištění vůči mužům a ženám, které dneska diskriminuje muže. Samozřejmě představte si, že byste pracovali ve firmě jako muž a měli tam ten 40% strop, který by firma musela dosáhnout, abyste v životě tam neudělali kariéru. A navíc je tady absolutně psychologické neporozumění vůbec toho, co jsou muži a ženy, do jaké smyslu je jejich vztah komplementární. Muži v podstatě stále ještě chtějí ochraňovat rodinu a o tu rodinu se starat, i když stále v menším počtu samozřejmě. Takže společnost, která nutí mladé ženy chodit do práce, přímo nutí,
a nenechává to na jejich dobré vůli, vlastně směřuje k zániku. Takže to je jenom několik takových bodů, že prostě toto osvícenství, tato filozofie, která začíná na zelené louce, odvrací se od všech vlastně zásad židovsko-křesťanské civilizace je skutečné zlo. Vidíme to třeba na tom virulentním ateismu. Já nejsem katolík, ale připadá mi, že likvidace vánočního stromku v Bruselu a nesouhlas se svatozáří věrozvěstů na slovenské minci a zákaz křížů v kostelích a tak dále, proti kterému protestovala i komunistická strana Itálie, je skutečně absurdní. Vidíme to dnes znovu, kdy se jedná o dalšího europoslance z Malty, který zřejmě neprojde, protože mu připadá, že stát nemá financovat partnerství homosexuálů a tak dále, a tak dále. Evropská unie vytvořila z integrace a z principu tolerance, což je paradoxní, vlastně nejvyšší normotvorný princip, který vlastně tu společnost tradiční, nedokonalou, nepochybně rozkládá. Já si myslím, že tento směr je špatný, vidíme to v ekologii, vidíme to prostě ve všem. Proto se lidé ptají, proč pořád nějaké nové absurdní principy. Ale skutečný důvod, tedy i ekonomický důvod, proč Česká republika, kdyby měla odvahu, jakože ji nemá, tak měla stát poněkud stranou, je v tom, že tuto eurokrizi podle mě Evropská unie nepřežije. Děkuji vám. Dobrý večer, vážení pánové, vážené dámy. My jsme tady trošku znevýhodní tím, že tady někde máme hodiny, takže to musíme trefit 7 minut bez použití analogických nebo digitálních hodin. Já bych možná jenom na úvod řekl, že spousta mých kolegyň, a já se budu snažit tady mluvit jako Evropan uživatel, jako někdo, kdo žije trošku víc přízemním životem než bruselskou politikou, když se ji samozřejmě také snažíme sledovat. Spousta mých kolegyň, se kterými se potkávám z Bruselu, je poměrně ráda, že nemusí absolvovat 2 nebo 3 letou mateřskou dovolenou a poměrně oceňují, že existují nástroje v různých členských zemí na to, mateřské školky a podpora na trhu práce a tak dále, že se můžou vrátit do toho procesu mnohem dřív. Takže já si myslím, že tady mluvíme o určitých ideových rozdílech a ty se samozřejmě na té evropské integraci projevují. Mě dodává klidu to, že úplně stejnou argumentaci můžete slyšet na odpočném táboru, že Evropa je pravicová, že je prostě v zajetí neoliberálů, národních kapitalistů a dalších a že směřuje prostě úplně opačným směrem, takže mám pocit, že tam dochází k jakési rovnováze, ale k těm konkrétním argumentům. No, to je právě věc názoru. Koho se zeptáte, každý vás pošle trošku jiným směrem. Ten celkový dojem záleží na názoru. Já bych to rozdělil na 3 hlavní oblasti a pokusím se dostat od zájmu k tomu, co bych si troufnul nazvat hlubší identita, jako příležitost naší užší integrace v Evropské unii. 3 oblasti by byly asi bezpečnost a stabilita, rozvoj a prosperita a to, čemu bych říkal přidané hodnoty. A to jak ve směru od Evropské unie k nám, tak ve směru od České republiky k našim sousedům. Ochrana a prosazení národních zájmů je samozřejmě klíčový legitimní zájem každého státu a pokud se nějakým způsobem bude lámat chleba, pak si myslím, že je určitě lepší, aby Česká republika seděla u stolu, pokud k nějakým důležitým rozhodnutím dochází. Zatím to nehrozí, pan to tady v podstatě naznačoval, nikdo nás o nikud nevyhazuje, je to spíš na záležitostí naší účasti a naší snahy u těch debat být, ale může nastat scénář, pokud nastane nějaká vícevýchodní Evropa, že opravdu určitá rozhodnutí se budou dít bez účasti všech členských států. Bezpečnost, to je klíčový argument, který slyšíte od biznismenů. Jim ze všeho nejvíc na Evropské unii jim ze všeho nejvíc záleží na tom, aby Evropa byla stabilním prostorem, který garantuje bezpečnost pro stabilní dlouhodobé podnikání. A to není úplně banální věc, protože pokud Evropa bude nejednotná, rozdělená, bude se nějakým způsobem tříštit, tak samozřejmě vliv těch ostatních mocenských center a oni sílí, ta dynamika globální je poměrně velmi silná, může být znát. Já bych uvedl jenom jeden z příkladů za všechny, a to je spor s Gazpromem. Já si nedovedu představit, že bychom ho vedli my a nikoli Evropská komise. Vnitřní stabilita, poslední z těch 3 bodů. Korektní vztahy mezi evropskými státy považujeme už za samozřejmé, ale tak být nemusí. Ono se může stát a vlastně to vidíme v té probíhající krizi, že pokud se
se ta integrace začne rozvolňovat a polovat, tak můžou vystat určitý duchové z minulosti. A já bych se obával třeba toho, že tady začne mnohem větší nacionalismus vůči Německu nebo vůči dalším historicky problematickým momentům. Druhý bod, rozvoj a prosperita. Prosperita, asi tady nemluvíme o žádném scénáři, kdybychom byli vyloučeni z vnitřního trhu. To si myslím, že je velmi extrémní scénář. Nicméně to, k čemu může dojít při tom, když budeme zůstávat na pokraji toho integračního procesu, je menší přístup třeba k evropským fondům, nebo menší schopnost těžit ze společné obchodní a investiční politiky a podpory na třetích trzích. To jsou scénáře, které musíme zvážit. Spousta malých a středních podniků, například v České republice, velmi oceňuje pomoc evropských fondů. Byť to je kontroverzní téma, tak bez evropské podpory by určitě situace v tomto sektoru vypadala jen. Ale nejde přece o ty ekonomické momenty, a to je ten zlom v té prezentaci, kde bych se chtěl trošku vyhnout té debaty. Evropa je přece i mimo Brusel. Evropa je v Hágu, v Helsinkách, je v Horní Dolní, je na německých vesnicích, na italském venkově a tam všude nějakým způsobem probíhá debata, probíhá život a ten je dneska víc a víc propojen. My v Evropě, a já jsem třeba poměrně často na různých akcích v Evropě, ať už se týkají rozvojových organizací, nebo teďka nedávno jsem byl v Hágu na shromáždění vlastně učitelů, kteří se prostě baví a díky podpoře Evropské unie mohou lépe sdílet to, jakým způsobem vyučují o globálních problémech, jakým způsobem si sdělují zkušenosti, jakým způsobem se mohou inspirovat vzájemně metodikou úplně praktické, obyčejné věci, které tak už integrace v tuto chvíli umožňuje. Pokud bychom ji začali rozvolňovat, tak by pravděpodobně některé z těchto příležitostí k učení, poznávání, ke spolupráci odpadávaly. Není to nic tragického, ale určitá ztráta v tom určitě je. A teď ty přidané hodnoty. A já bych se tady vlastně chtěl zamyslet nad tím, co jsou jakoby ty méně vznešené hodnoty. Já mám pořád osobně pocit, že evropská integrace, hlavně teda západ, nám má co dát. Kdykoliv přejedu hranice ze svého rodného Chebu do Hunsídlu nebo jiného městečka v Bavorsku, tak mi udeří do očí slušnost. Prostě všude na západ od našich hranic panuje v ulicích a mezi lidmi mnohem větší slušnost. A já si myslím, že to nějakým způsobem působí na Českou republiku. Já myslím, že těch příkladů, co se týče tolerance, respektu a jaké otevřenosti bychom tam našli víc. A ten vliv si myslím, že je tady té Evropské unie cítit. Pokud bychom se rozhodli se neintegrovat, tak svým způsobem se uzavírat nebo se obracet dokonce opačným směrem, tak se obávám, že by to nevedlo zrovna k podpoře toho pozitivního přednosu hodnot, který vidíme dneska. A poslední bod, to je to, co nám může nabídnout Evropská unie. Já bych se ptal, co můžeme nabídnout my Evropské unii, co můžeme nabídnout my Evropě. Tahle ta otázka trošku jako vypadává z těch debat, jako kdyby to byl jednosměrný proud, jako kdybychom my měli jenom obhájit naše zájmy, dostat ty peníze a zajistit, aby žádná politika nebyla proti našim zájmům, ale Evropa je přece příležitost. Evropa je pro nás prostor, kde se můžeme nějakým způsobem něco naučit, kde se můžeme rozvíjet, kde můžeme spolupracovat, kde můžeme poznat lépe sami sebe. Je to prostor k určité širší odpovědnosti. Já si myslím, že Evropa po konci studené války nás nemusela vzít mezi sebe, nebo určitě ne tím tempem, jak to udělala. Nicméně k tomu rozhodnutí došlo, spousta národních států skřípalo zubama, to víme, ale dneska jsme součástí toho celku a v této těžké době, kterou Evropa prochází, by aspoň pro mě bylo slušností se konstruktivně snažit pomoct ty problémy, které tam jsou, vyřešit. A poslední věc, taková trošku masarykovská otázka, kde je vlastně ta přidaná hodnota České republiky. Já věřím tomu, že my máme Evropě co nabídnout a že už integrace je příležitostí k tomu, abychom se podíleli například na hledání širších řešení pro tu současnou krizi západu, kterou bezesporu prochází. A zároveň skrze Evropu se nějakým způsobem podíleli i na organizaci jakési globální odpovědnější společnosti. Je krásný cíl a nyní vyzývám publikum k dotazům komentářů. Dobrý večer, já se jmenuji Karolína Stonejková a spíš než otázku bych se dovolila několik komentářů. Naťukli jste tady těch 40% žen ve vedení významných akciových společností. K tomu si jako žena dovolím pouze tu poznámku, že jsem žena,
jsem ve vedení firmy nebo v managementu firmy a kvóty jsem k tomu nepotřebovala. To si myslím, že je poměrně podstatný argument. Mimochodem dneska myslím, že tady hostem měla být paní europoslankyně Rojtová. Je to žena, je to europoslankyně, je to dlouholetá politička, nepotřebovala k tomu kvóty pro ženy v politice. Uvědomme si prosím, že i pozitivní diskriminace ve svém konečném důsledku prostě není nic jiného než diskriminace, byť má trochu hezčí přídomek. A pokud jde o samotnou otázku, já jsem to uváděla i v tom diskuzním příspěvku, jestli by Česká republika měla zůstat stranou užší evropské integrace nebo ne, podle mě není úplně šťastně položená otázka. Je to asi totéž, jako kdybych přišla, měla před sebou krabici a řekla vám, v téhle krabici jsou úžasné boty, budou se vám strašně líbit, bude se vám ní skvěle chodit, dejte mi za ně 10 000. Moudrý člověk neřekne ani, že ty boty chce, ani že je nechce. Moudrý člověk řekne, že ty boty chce vidět. To znamená, my bychom se primárně neměli ptát, jestli užší integrace ano nebo ne, ale co nám ta užší nebo naopak volnější evropská integrace konkrétně přinese, kde jsou pro nás ty plusy a kde jsou pro nás ty mínusy. A na závěr toho svého příspěvku bych řekla, že dvě snad z mého pohledu nejinspirativnější myšlenky, které jsem kdy slyšela, pokud jde o Evropskou unii, pocházejí od profesora Robejška, při veškeré úctě samozřejmě k dnešním panelistům, od profesora Robejška a od ekonoma Pavla Kohouta. Ten první řekl na konto evropské integrace, my sice jsme schopni vytvořit něco velkého, ale nejsme schopni to efektivně řídit. A věta, která pochází od Pavla Kohouta, zní, čím těsnější evropská integrace, tím horší ekonomické výsledky. A když tyhle ty věty budete vnímat ve vzájemném kontextu, zjistíte, proč je stávající Evropa tam, kde je, a zároveň vám to poskytne i jistou velmi důležitou odpověď na dnešní otázku. Děkuji za pozornost. Já jsem zapomněl mluvit paní Rojtovou. Ona se mluvila, že nakonec nestihla z Bruselu přiletět, takže stále jsme poslali pana Lebedu, takže to předesílám. A jenom tomu tvrzení, to tvrzení nikdy není jakoby jenom na obhoju možné vymyslet, je dobře, pokud je příliš specifické nebo hodně obecné. A i Británie vždycky tam řečníci po takovou času trávili kritiky toho tvrzení samotného. Myšlenka je, jak řečníci na to tak brali, jestli se máme podílet více na Evropu, na evropský projekt, nebo spíš být jaksi na druhé nebo jiné koleji. Jsou nějaké další reakce, prosím? Já bych chtěl reagovat na pana Lebedu, a sice na to, že nám tady prezentuje bezpečnost jako nějakou vymoženost Evropské unie. Na to tady máme NATO a ne Evropskou unii. A Evropská unie se zatím projevila vys na Balkáně, vys jinde, víceméně jako bezmocník Špárkové. Já samozřejmě beru to, a je to naprosto legitimní námitka, že společná bezpečnostní a zahraniční politika Evropské unie má spoustu problémů a určitě nefunguje optimálně. Našli bychom těch příkladů, kde to nefungovalo víc a vidíme vlastně každý den ve zprávách. Když se podíváme na Blízký východ a jinde to nicméně neznamená, že ta celková síla prostě 500 000 lidí, kteří nějakým způsobem pracují dohromady a utváří jakýsi koherentní celek, prostě nepůsobí jakousi silou a preventivně neodrazuje nějakým způsobem ty ostatní mocnosti, které by třeba chtěly zatnout drápky tu či onde v té či oné oblasti při nákupu strategických firm nebo jinde prostě, a nemluvím tady jenom o vojenské bezpečnosti, ale o té širší energetické a ekonomické bezpečnosti, které dneska v podstatě jsou svým způsobem důležitější, i když tu hardcore bezpečnost určitě nesmíme podceňovat. Já teda jsem tu otázku, zda to tvrzení Česká republika by měla zůstat stranou užší indikace EU, tak jsem to pochopil tak, že zdali má Česká republika vstoupit do eurozóny či nikoliv. Já teda říkám, že v současné době, kdy ty evropské finance jsou v takovém nepořádku, tak v žádném případě prostě nevstupovat do té měnové unie. A potom bych měl ještě poznámku. Tady pan
Macháček se tady rozplýval nad tím, že společná centrální evropská banka a prostě měnová integrace, čili pokud za tohoto stavu by chtěl vstoupit do měnové unie, čili zda by tady riskoval ožebračení prostě lidí, občanů České republiky, aby teda ty prostředky se přesunuly někam jinam. A to je jedna věc. A potom pan Lebeda, ten tady argumentoval s takovými naivními prostě představami, že občané České republiky se mají možnost stýkat a že se stýkají na různých úrovních, ale podívejme se na Číňany. Číňani jsou v celém světě, prostě bez ohledu na existenci Evropské unie, máme tady Vietnamce, prostě jsou Číní, stýkají se, čili obchodují, Evropskou unii k tomu nepotřebují, jo, a nejsou členy Evropské unie a přesto jim nebrání nic, aby se stýkali s celým světem. Já prosím o nějakou reakci, pokud se Macháček nebo pan Lebeda dáme ještě prostor panu Komskému a půjdeme do naší fáze. Tak já jenom stručně, já vůbec nemám pocit, že jsem si nad něčím rozplýval. Možná z toho, co tady zaznělo ještě předtím, už vůbec nejsem člověk, který si myslí, že všechno, co kohokoliv napadne v Bruselu, je prostě dobře. To teda reaguji tady na předřečníci, ale stejně tak by nikoho, jako federalista musím říct, Celestinu nenapadlo, kdo žije třeba ve Spojených státech, že všechno, co kohokoliv napadne prostě ve Washingtonu DC je dobře a podle toho by posuzovali Washington DC. Já bych navázal na pana Labedu, to, co je Evropská unie, a doufám, že bude Evropská unie, je úplně všechno, co se odehrává uvnitř jejich hranic a těžko si představovat, že podobně jako Spojené státy jsou všechno, co se nachází uvnitř jejich hranic, ale taková jaksi identifikace toho zla, že přichází z Bruselu, kdyby to Američané měli podobnou posedlost s Washingtonem DC, tak by asi se z toho zbláznili, ale nikdo ji naštěstí nemá. K té ECB určitě naprosto podstatná poznámka, když jsem mluvil o tom federalismu. Evropská centrální banka je jediná evropská instituce a skoro okolností nejsilnější, ekonomicky nejvlivnější instituce v Evropské unii, která je vytvořena na čistě federálním principu. Splňuje ty politologické definice nebo konstitucionální definice toho, co federalismus je, to znamená, obsahuje uvnitř sebe ten dvoukomorový systém a tak dále. To znamená, Evropská unie vytvořila určitý institucionální dynamiku vytvoření této instituce, buď to jí dokončí, nebo se vrátí zpátky. Pardon, chcete velice rychle zareagovat? Já nespěrávám na setkávání občanů a spolupráci občanů v rámci Evropské unie nic naivního. Střed s jinakostí a s tou diverzitou je nejlepší způsob, jak vytvářet jakékoliv hodnoty. Tady se nebavíme jenom o spolupráci nevládek, tady se bavíme o výzkumu, o kultuře i o biznisu. To všechno prostě je možné díky tomu. Jo, chcete se vyjádřit určitě, prosím o stručnost, ale já mám také otázku na pana Lebedu, říkám to správně. Proč vlastně směšujete politickou unii s volným prostorem lidí, osob, služeb, to, že můžeme cestovat v Schengenské úmluvě, prostě ty věci by neměly stát proti sobě. Můj odpor vůči unii je, že vytváří nadnárodní, nedemokratickou, nezvolenou, neodvolatelnou byrokracii, která vnucuje něco národním státům, kde by řada těchto věcí nikdy neprošla. Jo? Nikdy by to nešlo. Proč stále směšovat tyto dvě věci? Já jsem také pro spolupráci mírovou v Evropě, která je celkem samozřejmá. Ale to, co dnes vidíme, je katastrofa. Že? Na jihu například Unie už ztratila celou generaci, tam je 55% nezaměstnanost. Zatím zmatená, protože nikdo nechce z eura vystoupit. A je jenom otázkou času, než se postaví proti projektu
projektu Evropské unie. A vy hájíte ten projekt, ten politický projekt, nedemokratický, antidemokratický, osvícenský, že jo, inženýrský. Jsou to lidé, já jim říkám, pachatelé dobra. Oni prostě znají historii, vědí, kam jde a plánují dopředu. Proč to směšovat s tím volným prostorem v Evropě? Prostor, pan může zareagovat v rámci závěrečné řeči, jestli můžu poprosit, abychom dodrželi harmonogram. Tak a nyní jdeme do další fáze, kdy poprosím řečníky, aby shodli své argumenty, můžou samozřejmě reagovat i na komentáře, příspěvky dalších řečníků nebo vás publika. Tak prosím, pana Hampla. No, tak já to teda zneužiju proto, abych si řekl něco, co jsem si napsal. Jo? Podle mého názoru Evropská unie potřebuje jinou vizi ne jednotného evropského státu. Když jste se bavil o té eurozóně, dneska už jsme daleko za tou úvahou o jednotné měnové unii. Mimochodem to, že v eurozóně vznikla ta federální instituce, státní instituce státu, bez existujícího státu, je mimochodem jeden z největších problémů, který eurozóna má. Jo, takže pro mě to není jako plus, ale spíš minus. Definiční konstrukční. Podle mě EU potřebuje jinou vizi, kterou popisují think tanky jako Center for International Political Economy z Bruselu nebo Open Europe. Místo vždy těsnější, harmonizovanější a byrokratizovanější, stále více zestejňující Evropské unie by byla lepší Evropská unie založená na té mírové dobrovolné kooperaci demokratických národních států, založená na decentralizaci, diverzitě a konkurenci. Na konkurenci i mezi těmi zeměmi, na konkurenci i o daňové poplatníky, o investory, o občany svým způsobem. Jo? Tak jako to funguje například uvnitř Švýcarské federace, kde skutečně ty kantony mezi sebou soupeří o investory. Bez konkurence, bez té flexibility směřujeme jenom k jedné velké zabetonované EU, ve které už se nehne vůbec nic. A jestli myslíte, že v této EU dobohatneme někdy na úroveň těch bohatších zemí, tak to vám garantuju, že ne. Já myslím, že ta šance je strašně malá. Na rozdíl od mnohých já vůbec neberu na lehkou váhu to, že evropská demokracie, která má prakticky nejdelší tradici, je nejstabilnější, to znamená demokracie britská, že zrovna v této zemi existuje v tuto chvíli tak dramatický a široký odpor vůči projektu evropské integrace. Já to neberu na lehkou váhu, naopak by nás to u země, která má takovouto dlouhou, na Evropu, takovouto dlouhou demokratickou tradici mělo spíš by nás to mělo ponoukat přemýšlení o tom, proč to tak je. Za třetí chci říct, kdy vyskočí ty nacionalismy. No já myslím, že ty nacionalismy, o kterých jsme se tady bavili, ty vyskočí přesně v tom okamžiku, kdy začnete nutit ty Němce, aby platili Řekům. Jo? Když začnete nutit příslušníky té jedné země, aby platili těm druhým. Přesně v tom okamžiku vypouštíte všechny ty čertíky, které jste vždycky chtěli nechat pod povrchem. Takže já si myslím, že je to právě obráceně. Souhlasím samozřejmě s tím, že když člověk přejíždí hranici do Bavorska, no tak prostě přejíždí jednu z nejkrutějších hranic v Evropě. Jo? Přejíždí hranici ze země, kde prostě zmizelo 2,5 milionu lidí za 70 let, to nechalo na té zemi obrovské stopy, které se nenarovnaly a přijíždí do jedné z nejbohatších částí Evropy vůbec. To je samozřejmě pravda. Otázka je, co to má společného s Evropskou unií. No, pro mě to nemá společného nic do té míry, do jaké Evropská unie a ten projekt pomůže dobohatnout nám na nějakou vyšší úroveň. Já mám o tom za sebe velké pochyby, že ta cesta, kterou jdeme, nám pomůže v tom podstatném, to znamená ve zvýšení bohatství. To je to, co vidíme, když přejdeme ty hranice. Děkuji. Já jsem si jako kolega taky pár věcí poznamenal, takže spíš si položím otázku obráceně, proč by se neměla Evropa dezintegrovat, jako vracet k maličkým celkům, kdy každý bude mít svoji jednotlivou měníčku a na hranicích prostě celníky. Ty celníky si nepředstavujeme, že to bude něco tak krásného, jako to známe z pohádky 3 veteráni, bude to spíš velmi nepříjemná věc.
k čemu tu dalšímu vůbec může vést, nechci domýšlet. Evropa nutně potřebuje se na sebe dívat z perspektivy z letadla nebo z vrtulníku nebo z nějakého satelitu, to už je jedno, jak to vypadá, připravit se na prostě opravdové výzvy globálního vývoje a jestli z tohohle pohledu si někdo představuje, že v konkurenci prostě s Čínou, Spojenými státy a dalšími prostě celky, které nepochybně budou pracovat na nějaké silnější integraci a kooperaci, může uspět kontinent rozdrobený na maličké státečky, které mezi sebou prostě budou prostě nejrůzněji si házet klacky pod nohy, si myslím, že je úplně šílená a Evropa už teďka ztrácí strašně času, že se nedokáže připravit na velké výzvy, prostě, které z pohledu globálního před ní stojí. Vlastně s Mojmirem Hamplem souhlasím, já jsem taky velkým odpůrcem zestejňování a jak už jsem tady jednou říkal, federalizace, tak jak si představuji já, stojí na soupeření a na konkurenci, takže v tomhle tom se shodneme. Samozřejmě základní argument euroskeptiků je, že nelze více integrovat, protože neexistuje žádná evropská identita, žádný evropský politický názor, že kulturní rozdíly jsou příliš velké, tak já tvrdím samozřejmě, že kulturní rozdíly mezi třeba Minnesota a Louisianou jsou podobně velké, jak jsme mohli zažít po hurikánu Katrina. V mnoha ohledech se administrativa ve státě Louisiana podobala vlastně určitému selhání státu, podobně, kterého jsme svědky třeba v Řecku. Na druhou stranu nenáhodou, že v Minnesotě žije spoustu Skandinávců, že tam je úplně samozřejmě jiný vztah k podnikání, k výkonnosti a tak dále. A to můžeme mluvit dlouho o jiných regionech Spojených států. Takže samozřejmě ta identita neexistuje, ale tvorba, řekněme, americké nebo vznik americké politické identity je také dlouhodobý proces, i když samozřejmě všude se to bude vytvářet jinak a jiným způsobem, že žijeme v jiné době, ale nejprve samozřejmě byl velmi omezený počet gentlemanů, kteří vlastnili pozemky, tím se mohli zúčastňovat nějaké hlasování, nějaké posléze zadlouho to byli ti, co platí daně, a teprve poměrně nedávno to byly ženy a národnostní menšiny, jak jistě všichni víte. To znamená, že proces vytváření té druhé evropské identity, zatím každý nejdřív řekne, já jsem Bulhar a potom jsem Evropan nebo a tak dále, to bude proces dlouhodobý, ale to neznamená, že se tohoto procesu máme vzdávat nebo že nevznikne s podporou některých věcí, jako je třeba vznik druhé komory Evropského parlamentu, nebo vznik evropského občanství, nebo třeba zrovna přímá volba prezidenta se dovedu představit, že evropská politická identita může postupně vznikat. Co říct? Já mám názor přesně opačný než pan Macháček. Já si myslím, že sociální inženýrství nefunguje, fungovat nemůže. Národ nelze takto vytvořit, pokud vůbec, tak je to velmi dlouhodobá záležitost historická. Není pravda, že Evropané potřebují jaksi unitární státní blok. V roce 1500 bylo v Evropě 500 států, dobře se to pamatuje, 1500. A přesto Evropa se nakonec ubránila proti Mongolům, Turkům a jiným nepřátelům proti islámu. Takže to není pravda. Samozřejmě určitá kooperace, spolupráce, společný trh a určité společné zájmy by měly být v Evropě garantovány, ale k tomu nepotřebujeme vytváření integračního nadstátu, vlastně nadnárodního státu, který skutečně podle mě fungovat nemůže. Uvědomíme si, co se skrývá za tím, to řekl třeba pan viceguvernér. Všechny, proč nemůžeme zbohatnout v Evropě? Protože všechny integrační a politické směrnice a záležitosti v Evropě, v Evropské unii, neříkejme Evropa, Evropa je kontinent a civilizace, nikoli unie. Všechny tyto integrační záležitosti mají své náklady. A ty náklady jsou nemalé a jak vidíme, je to dnes katastrofa. Ten příklad toho Řecka je velmi typický. V jižní Evropě dotace skutečně vedly k obrovské korupci, ostatně vedou ke korupci u nás a jinde.
vůbec by neměly být. Jestliže budeme mít méně z fondu Evropy, do kterých přidáváme 50%, bude to jenom dobře. Žádné dotace. Celá ta nomenklatura, která je dost trapná v Evropě, že jo, je něco, co je permanentní, jako komise, která neustále, kdykoliv se jí nepodaří protlačit nějaký zákon radou, zkouší to znovu a znovu. A jakmile tento princip nebo směrnice je protlačena, platí na věčné časy. Každý veliký projekt, který se týká tolika lidí a národů, je megalománie a z mého konzervativního hlediska je odsouzen k zániku dříve nebo později a proto vůbec se nemusíme tohoto účastnit, pokud na to máme odvahu. Děkuji vám. Na mě zbývá tedy poslední shrnutí. Já bych začal tím asi, že já tu velkého strašáka komunitárního státu nevidím. Já tady nevidím, že by vznikalo něco tak hrůzostrašného. Já vidím prostě velmi bolestný, komplikovaný proces hledání forem, mechanismů spolupráce. Dlouhodobější, systematičtější a vidím proces, který sám sebe umí opravovat, který se nějakým způsobem učí, koriguje a někam se nevidím tady nic, co by bylo úplně nevratné. Pokud Řecko vypadne z eurozóny, já si myslím, nebo nějaký jiný stát. Je to něco, co jsme tady nikdy nepředpokládali, ale prostě se taková věc může stát. Za druhé, tato institucionální spolupráce, a ona může být politickou unii a nemusí, ona může být něco jiného, ona může nabít stovky různých forem, je pro mě ten veřejný prostor. Je to ten zárodek společné kultury, který vychází z reality, která v Evropské unii je, prostě z toho, že lidi spolu mluví, pracují, podnikají, baví se, není to pro mě sociální inženýrství. Byť to občas naráží samozřejmě, protože cokoliv, co se nějakým způsobem institucionalizuje, prostě dříve nebo později naráží na nějaké dílčí problémy. Tyto střety nicméně a ta současná krize, kterou Evropská unie prochází, je pro mě velmi užitečná. Je to vlastně proces, kterým se všichni něco učíme. Byť každý z něčeho bude muset sladit. Včetně Němců, včetně Řeků, včetně Francouzů, včetně Italů. Každý bude muset dělat nějaký kompromis a každý tu svou kulturu nějakým způsobem někam zase posune, tu reflexi, ty své hodnoty. A skončil bych tím, buďme kritičtí, ano, kritizujme dílčí opatření, která přicházejí z Bruselu nebo nápady z Berlína, z Paříže a odinut, ale uznejme, že Evropa je náš strategický prostor pro náš rozvoj, který není jen o bohatství, není jen o penězích a naučme se být šťastní i z těch věcí, které tady jsou mimo tu ekonomickou realitu. Já myslím, že ti, kteří se o to snaží, tak v Evropě vidí něco mnohem životaschopnějšího, než jak se to může stát z té současné diskuze. Děkuji. Už není čas na reakce, ale už je tady dostanou řečníci potom, já potom ještě skončím. Tak, čas na hlasování nastal. Kdo nejdřív to, že by Česká republika měla zůstat stranou už integrace, ruce nahoru? Obráceně, jo? Kdo je pro tvrzení, že Česká republika by měla, takže souhlasí s tím tvrzením nahoře? Že bychom měli zůstat mimo užší integraci? Jo. Kolik máme? 13, aha. Tak to je zajímavé. A kdo je proti? A pak ještě tam vzadu taky jeden pán. 12. Aha. Tak teda došlo ke změně, takže... takže teda tím pádem nakonec ta strana pro vás přesvědčila. Takže děkuji ještě jednou, budeme mít další debatu. Ještě jednou kolo reakcí? Nechcete ještě jednou kolo reakcí? Když už jste to vydrželi jako až sem. My tady máme pár věcí, které bychom si ještě řekli, třeba by vás to zajímalo. Já mám nechci kazit, ale jsem váš. No, já bych to možná oficiálně ukončil a kdo chce, tak může tady dál poslouchat. On se pak prodlužuje hloubka do večera a není to spaní prospěšné. Tak,
Další debata bude 20. prosince. V prosinci chceme vytvořit debatu, která bude odlehčená spíše humorního charakteru, aby se to trošku odlehčilo taky vždycky koncem roku, takže se můžete těšit, co vás potká buď na iHeadu nebo na našich stránkách, dosledujte a diskutujte. Děkuji moc krát, že jste přišli, děkuji našim řečníkům, zatleskejme jim, že přišli a argumentovali.